Dobrý den. Dnes je 3.3.2022 a víme, co se ve světě děje. Nevěřil jsem tomu, že se budu muset postavit takhle brzo před kameru a informovat vás o nových cenách, ale to je prostě realita dnešních dnů, s tím se nedá nic dělat. Mrzí mě to. Máme nový ceník, vyšší ceny od 1. dubna 2022. Není to do vyprodání zásob, prostě máme vyrobeno, co si koupíte za staré ceny, nebudeme s váma hrát žádné hry, to si vemete, jestli si něco koupíte, z toho, co vyrobíme za nový ceny, to je náš problém. Nemusím vám říkat, co se děje všem s nákladama, to asi nemá smysl dlouhodobě vysvětlovat. Rádi bychom, pokud se svět úplně nezblázní, tenhle ceník už udrželi do konce roku. Samozřejmě, pokud se nebudou hejbat ceny tak dál, víte, že jsme dlouhý roky ty ceny drželi, a když nebyl důvod, ale bohužel situace se změnila. Ceník bude k dispozici u našich obchodních zástupců. Měli by ho mít ve velice brzké době v ruce vytištěný. A budou ho mít v ruce i mediální podobě, takže vám ho na vyžádání můžou poslat i e-mailem, pokud byste ji neměli. A pošleme vám jej i ve zpravodaji, se kterým půjde tady to video a se kterým vám pošlu i několik slov o fyziologii, který jsme natočili s Kamilem Krausem. Co vám můžu přát? No, aby bylo dobrý počasí, dobrý ceny a aby se svět úplně nezbláznil. V neděli 6. odjíždím na Slovensko s Petrem Králem. Natočíme tam pro vás aktuální videa z teplejší, nejdřív z východu, potom i z těch teplejších regionů, abyste viděli, kam se směřují porosty. Takže už budete mít první aktuální informace z terénu. Budeme si držet palce a všechno dobře dopadne. Mějte se hezky.